Slyšíš to? Je to jen horší. Někde ji není vidět. Takže Homer zas bude Homerem. S tebou se smát, s tebou se bát, bez tebe žít už nejde dál. A život je náš, s tebou je spjatý, tak nech ať tu zřím tvůj obraz tak pěkný. No jo, cítíte to? Jen přes ty titulky tak improvizuju. Slova i akordy. Žádnou poezii a nic vážného, ale úplně špatný to není. Ale ani dobrý. Počkat, titulky ještě běžej, tak ještě trochu přidám. A už to skoro je, tohle je poslední titulek, tak...